Opět zdravím, vaše zdraví, ať je pevné dnes i do budoucna. A zároveň vám přeji překrásné velikonoční svátky a vzpomínku na velkého mistra Ježíše, kterého vnímám naprosto jinak. A nedávám ho do souvislosti s tím masovým náboženstvím, které je v čele s Vatikánem. Pro mě Ježíš osvícená bytost, velký duch, který skutečně žije, žil a žít stále bude, protože je mimo čas, je v dimenzi věčnosti. Tak a dnes si povíme něco o třech důležitých faktorech. První je tělo, potom je mysl a třetí je duch. Pokud tyto tři koncepty nebudou spolupracovat navzájem, tak bude docházet ke komplikacím. Takže první tělo. Měli bychom být sami k sobě něčím, co můžeme nazvat být sám sobě lékařem. Pečovat o své tělo jako zahradník o zahrádku, učit se vzdělávat, vědět, co máme dávat do toho těla a jak k němu se máme chovat, a tak se bude tělo chovat k nám. Takže to je důležité. Takže i ta materiální jakoby rovina je pro nás důležitá. Hlavně pro tělo, protože to všechno souvisí zároveň s naší mysli a naše mysl souvisí zase s naší duší. Takže to je potřeba vědět. Takže když budeme pečovat o své tělo, vědět, co mu máme dávat, papat a bumbat, abychom vytvořili v tom prostředí, v té organické soustavě, prostě krásné prostředí, aby všechny ty orgány, které máme, aby pracovaly perfektně, aby nedocházelo k žádným komplikacím. A pokud tam nějaká komplikace nastane, tak musíme vidět, že my jsme tou příčinou, že jsme něco zanedbali a nepečovali jsme tak, jak jsme měli. Takže s tím souvisí taky i ta finanční stránka, to je taky materiální záležitost. Proto je potřeba mít vyřešenou i tu finanční stránku, jak práce, vidět, kolik vlastně vydělám, potom, když všechno uhradím, co mi zůstane, jestli je to na přežívání, anebo jestli je to na žití. Máme inteligenci, můžeme se postarat o to, aby jsme si zlepšili kvalitu života, nebo tu naši realitu. Je to všechno v nás. My máme ten potenciál nestát na jednom místě a kňučet a stěžovat si, ale můžeme se někam posunout dál a vejš do lepšího prostředí a reality. Takže když vyřešíme tuhletu záležitost, jako by tu materiální, tak potom vlastně i ta mentální, ta mysl bude taky harmonická, když bude jakoby tělo v harmonii, i naše realita, i všechno, co s tím souvisí, tak po té stránce jakoby mentální, v těch našich myslích, bude také harmonie a to potom automaticky se přenáší do harmonie toho vnitřního, toho našeho ducha. Takže máme materiální svět, pak máme mentální a spirituální svět. Jakoby. No a tyto světy musí spolu pracovat, jo, jako partneři navzájem, v jeden podávat ruku a pomáhat si navzájem. A pak dochází takové syntéze, která je naprosto blažená. Protože vždycky máte pomocníka. Vaše inteligence vám dá správnou radu, jak vyřešit to, co je v tom hrubohmotným světě. Protože i ten vesmír je sám jako živoucí, i ta matka země.
A když se napojíme na to přes toho našeho ducha, k té vesmírné inteligenci, tak ona prostě zařídí to, že přijde do našeho prostoru nebo do naší cesty správný člověk, který potom se postará o ty služby, nebo nějaká okolnost, situace, cokoliv, ale bude to s váma komunikovat a bude vám to pomáhat na cestě, že svět vám potom půjde stříc. Takže to je důležité, jak to tělo, tak ta mysl, tak ten spirit. Pokud jsme zaměřeni pouze na jednu oblast, tak je jasné, že dochází ke komplikacím, následkem právě ty mysli a toho spiritu. Nemůžeme potom nalézt jakoby tu blaženost, protože 24 hodin denně na nás útočí parazit prostřednictvím mediálních sdělovacích prostředků a oni mají cíl a záměr temné síly. Neustále pálit jakoby krmivo do našeho mozku a snižovat nám vlastně na nízko vibrační jakoby frekvence, aby jsme byli nemohoucí, aby jsme viděli naši budoucnost beznadějnou, aby jsme si mysleli, že už nevíme kudy kam, aby jsme byli zklamaní, aby jsme byli zoufalí, aby jsme měli realitu úplně naprosto nemohoucí, aby jsme si mysleli, že není cesty k lepšímu životu, aby jsme viděli budoucnost ještě horší, než je přítomnost. A to v nás právě potom vzbuzuje beznadějnost. Takže temných sil je záměr zbuzovat v nás tu nejnižší vibraci a to je strach. A pokud se znechal zhypnotizovat tím čarodějem přes ty mediální sdělovací prostředky, tak si se dostal prostě jakoby do pádu, do nízkovibračních frekvencí a pak si náchylný různým, jak respiračním onemocněním, tak potom nemá sílu unášet a snášet jakoby protivenství a nesnáze. Nedokáže je překonávat, protože si se nechal zhypnotizovat čarodějem. Ale naopak, jestliže víš, že temné síly útočí záměrně na tebe, aby tě dostali do pádu, ale tvoje moc je mocnější, neboť víš, že nejsi tělo, že máš inteligenci. A ta dostačuje v daném okamžiku vyřešit cokoliv, protože tvůj duch je nesmrtelný. A proto strach ve tvém životě nemůže existovat z hlediska a stanoviska. Tak, jak si přesně zadává operátor temná síla. Ty můžeš mít strach, ale on tě neovládá. Ty máš respekt. A všechno, co na tebe zkoušejí tam, jak to začalo, covidový bubák, potom válečný bubák, potom digitální bubák, transhumans, že bude to či ono, že budou jaderní konflikty, že nebude voda, hladomor, všechny ty biblické příběhy, jak se naplňují, teď to na vás útočí i v alternativních zdrojích, nejenom v mainstream médiích, ale všude kolem. To jsou prostě bubáci, kteří na nás útočí. A to je záměr. Dostat nás do nízkovibračních frekvencí, protože potom, když jste pod tlakem, pod stresem a máte strach, tak v organickém systému, respektive v těch buňkách, tam je jádro. A vy tím strachem spouštíte takovou chemikálii jako z těch buněk do krevního řečiště a do orgánů. A ty chemie, které jsou v nás, jsou tam jakoby prospěšný, ale zároveň i škodlivý. Je to taková jakoby nepřímá, řízená
epigenetika. Takže oni přes ty mediální dělovací prostředky, jako na dálku, proto dálkovládač, vás ovládají a spouštějí v nás jakoby ty chemikálie, které jsou v jádru, v buňkách. A tato chemie, když se spojí vlastně s toxinama, které jsou ve vodě, v potravinách, v životním prostředí, chemtrails, no tak jsme potom doma. Tak pak je vymalováno a jsme nemocní, jsme v depresích, nedaří se nám, protože když vysíláme ty negativní myšlenky, tak tím děláme sedbu, jakoby do prostoru, sázíme ty negativní myšlenky a to roste a zmaterializovává to, potom okolnosti, situace a lidi, to přitahuje do našeho života. Že potom to v nás vzbuzuje ještě větší deprese, protože pak se nám nedaří. A my si myslíme, že to je realita, že to je doopravdy. A to je přesně ten proces toho, ten čaroděj, který to ve vás pustil. Oni to vědí, jak funguje to lidské tělo a ta mysl. Jak to je všechno propojené vlastně s těma našema 50 trilionama buňkami. Protože já jsem si to taky myslel, že jsme individualita, ale nejsme, jsme komunita. Všechno, co prožíváme a zažíváme a cítíme a vnímáme, zároveň sama pociťují a cítí právě veškerý ten buněční systém. A přesně podle toho on začne vylučovat ty chemikálie do krevního řečiště. Když bych negativní, tak tam spouštíš negativní chemie. Když bych pozitivní, naopak si velký léčitel a spasitel sebe sama. Takže ty víš, vědění je důležité. Proto, když máš ty správné informace a aplikuješ je do reality, tak potom na tebe to nefunguje. Protože jsi mocný, jsi silný a bubák se rozpustí prostě jak bublina. Ona přijde a pak pukne a ztratí se. A naopak ty víš, že máš vlastně dědičné vlastnosti po stvořiteli, že ty jsi tvůrce, ty jsi vůdce, ty rozdáváš pravidla, ty vládneš své vlastní realitě, ty rozhoduješ a děláš obrat, inverzi reality. A to všechno je prostřednictvím myšlenek. Když otočíš myšlenkový chod, tak se otočí i tvá realita. Tak jednoduché to je. A právě ten člověk, jak tě zhypnotizoval, tak ty právě žiješ v tom, že takhle to je. Zastav se, buď neutrální a pozoruj, jako svědek. A pozoruj ty myšlenky, jak tam pochodujou, jak ti dávají příkazy a interpretace. A ty je prostě emocionálně přesně aplikuješ do sebe. Ty se nechal zhypnotizovat. Ne, ty právě máš za úkol nepodléhnout okolním vlivům, které na tebe působí 24 hodin. To je ta Goebbelsovská propaganda. Stokrát opakovaná lež se stává pravdou. Ale vůči tobě ne. Protože máš vidění. Díky milosti. Naopak ty navyšuješ ty vibrace, protože víš, že jsi vlastně božský následek. Že ty a Bůh nebo stvořitel jste prostě jedno. Že dal do tvé bytosti takovou moc a že ty máš v sobě takovou technologii, že ty můžeš prostě kouzlit, že můžeš mít, i když si každý myslí, že to jsou, že je to nejhorší období, nebo že je to špatná doba. Ale ty o tom rozhoduješ, jestli to tak bude nebo ne. Ty naopak ji můžeš proměnit na jednu z nejlepších, na úžasnou, na překrásnou, na půvabnou a naprosto úžasnou realitu. Protože jsi vůdce a vládce sebe sama. Ty seš ten král, protože jsi dostal korunu lidského vědomí. A to je pravá koruna. No a pak je to všechno jednoduché. Pak se musíte smát. Pamatuj, nezáleží na tom, jakou máš minulost, kde se narodil, jakou máš národnost, kde se probouzíš a kde usínáš. Vždycky je důležitý to, co je teď a tady.
Protože jen teď a tady se můžeš setkat se životem a zároveň se smrtí. Smrt není tam v budoucnu někde. Ta tě obklopuje každým okamžikem. Ale zároveň tě obklopuje i život. Takže tato přítomnost je nejdůležitější. A to je největší dar, který máme. 24 hodin na konto života jsme dostali. Každý ráno. A právě já se mám trápit nějakýma džubama, žabýma válkama, nějakýma hovnama, kterými tam denně prostě hážou prostě na lidi to krmivo. Různý informace. Já už to používám. Já neutíkám před tou televizi, já si ji nechávám. Ale já ji vnímám prostě jako varieté. Takže mě to spíš rozesmívá, než aby mě to jakoby snižovalo vibrace. Prostě vnímám to jako psychiatr pacienta. Prostě to studuju. A pak to máte jednoduchý. Takže přítomnost. Musíte vědět, že dnešek je prostě největší klenot, který máme v rukou. A to je ten čas. To je komodita. Toto je skutečné zlato. Toto jsou skutečné brilianty. Ten život, který je v nás. A pamatuj, že zítřek nikdy nebude. To je iluze. To je jako obzor. Obzor můžeš vidět. A dosáhneš ho? Nikdy v životě. O zítřku si můžeš myslet, že bude zítra. Nebude. Bude to zase dnešek. A vždycky budu v dnešku. A z toho dnešku nikdy nevystoupím. A proto budu furt žít v té dané přítomnosti. V tom daru. Jsem dostal dar. A teď záleží na nás, jak my s ním naložíme a jak se povozíme, po jakých dráhách, po negativních, po pozitivních, po kombinovaných, všechno je na nás. Takže informace mají strašnou moc. Pokud máš ty správný, tak jde správnou cestou. Je umění právě rozpoznat mezi těma dezinformacemi a mezi těma pravdivými informacemi. Protože to bude rezonovat s tebou. Podle toho to poznáš. Tělo, mysl, duch. Duch získává informace z nekonečného pole, z akáši. Mysl, inteligence si je může pozbírat, umí rozlišovat, ví, kde prostě, jak pracovat s informacemi, jak to dávat do souvislosti, do sounáležitosti a do souvislosti. Archivuje si všechny ty informace, ví přesně, jak se má pracovat. No a tělo, to je prostě tvůj biostroj. To je biologický chrám, ve kterém se nachází 24 hodin. Každý den. Takže tomu musím taky úctu. A právě ho pořádně vybudovat. Protože jsem ve hře. A když se bych bral všechno jako hru, tak pak je to hra. A ti nejlepší vždycky vyhrajou. Když to bych bral vážně, no tak se z toho zblásníš. Když to zase všechno bych bral úplně na lehkou váhu, tak zešilíš. Měl by si být někde prostě uprostřed. Ta hra je uprostřed. Je to opravdová hra. A to je nádherný. Vy jste potom jakoby ajťákem sami sobě. Vy ovládáte ten celý systém organický. Ty myšlenky. Všechno ovládáte. Takže se umíte zapnout, vypnout. Když nějaký podnět bude chtít vyvolat negativní myšlenky ve vás, vy to prostě přeformátujete na pozitivní. Protože vy jste ten, kdo má ten klíč. Pouze vy. Nikdo jiný s vámi nemůže manipulovat. Pouze tehdy, když vy to dovolíte. Takže tak je to jednoduché. Takže tělo, mysl, duch. Tohle to všechno musí být v kontabilitě a v harmonii. Když to bude souznit do jedné syntézy, tak potom je možné dosáhnout blaženosti. Obrovskému vděku. Vděk, láska a soucit je nejposvátnější vibrace. A proto vždycky děkuj. Ať se děje cokoliv, prostě děkuj. I když si myslí, že bys neměl děkovat, naopak, že bys měl prostě kritizovat, ne, nepodléhej. Děkuj. A pak ta situace se otočí. Tak to jen tak ve zkratce.
doporučil bych na začátek správné knihy, správné videa a správné lidi. Člověk prostě musí taky něco pro to udělat. Není to jako na jednu stranu jednoduché, ale na druhou stranu je to naprosto jednoduché. Je to všechno v nás. Tak zatím. Adios.